Přátelé, kamarádi, ale nevím, jak to bude slyšet. Ok, tady už lidi nepotkám, já jsem tak dobrý. A ty se rozhodl, že dneska uspořádá svoji oslavu narozenin. Počkej, kde je Péťa? Já ho nevidím, tamhle stojí Péťa. Myslíte, že nám mávne? Ten se nekouká. On nechce mávnout. Čurák. Dneska je 20. července a Gara má teda narozeniny, teda nemá, on nemá zítra, ale dneska má oslavu. Tak to jdeme pořádně oslavit, tam baťužek, počkat. Baťužek, protože tam máme vodárku. A tady už je. Proč jsem mával? Easy. Musíme mu ještě něco koupit, takže to musíme zařídit a jdeme se napapat, protože mám hlad. Bude lepší to natáčet na ten můj telefon? No, teď už je to jedno. Tak to můžeme. Hele, musíme jít na šalinku. Nebo spíš spojit. Já vím, však to pak spojíme. A hraje Pokémoni! Jasně. Pokémoni teďka ovládají prostě celý svět. Máš Pikachua. Na. Au! Mám skvědla 400, vole. Tak to je slabota. Je. Ale když se takhle koukám proti světlu, tak tam by vidět jako jenom černý. Kdyby byl černý, koukej. Fuj. Chybám trošku nějaký vonk, že jsem příš dloutlej. Ty taky? Ne, když je tmavle. Tak jo, tak my se dneska nadlámnout a na český máme další sraz, takže... A to už bude v lepší kvalitě, Ne, bude to furt natáčet já. Ahoj všichni. Takhle to dělá, nebo to dělá takhle? Ahoj všichni. Ahoj všichni. Ale ne, tak ona to dělá oboma rukama. Počkej, toč to. Ahoj všichni. Jsme tři, hele, ahoj, pozdrav, halo. Dobrý, to je pozdrav, dejme toho. Hele, hledáme Šenyho, není Šeny. Řekl jste mu, že, ups, ačka, tady bylo trošku kolo toho, čo? Jdem si ačnout, musíme najít Šenyho. Nekůř, pořádku, smrdíš. Čekáme na Šenyho. Kde je ta šalina? Tady je. Na Steven Klaus, baby. Máme doutník. Ukážeš ho nebo zase dukra? Jo, tak to je co je, ne? To je vysušený úplně ten doutník. Počkej, ale to je špatný jako celkem. A pokud nemá Gara, vole, ty speciální nůžky na ten doutník, tak si ho zase nech zakouří. Tak ho vykouříme my? Tak jo, my teďka frkáme teda do tribunálu, kde se setkáme s druhou grupou. Půjdeme na Šlingrák. Poté. Kam jdou? A jdou hned, v jakém jsme městě vyrazila toho budišťáka. Teďka jsem to řekl, že vůbec neví, jak se vyznat v Brně a ty prostě řekneš, a kdo hádne, kde jsme? To je debil, to je tady ten kluk, který je tak hloupej. Peace out. Poté tady. Auto! Debile, vole. Ne. Hej, já musím to mít na 10 minut, jo, ať to jasný. Na 10 minut? Na 10 minut. Jinak jako z toho nemám jako ty, takhle YouTube money prostě. Teďka jsem chtěl vytáhnout peněženku, aby se to všechno vysvětlo. Jo. Co toho nebojíme, víte co, my na to máme. A víš co? Abych tady dokázal lidem, že jako to nedělám pro peníze, jo, což dělám, tak... Ale to je. Dělám pro fame. Dělám pro obojí. Já to dělám pro fame, víš co, prostě. Dělám pro oboj. Abych měl ty hoes a mohl dělat ahoj všichni. Jo, to je, počkat, to je, aby jsem nezapomněl, tak to je EGOT. EGOT? EGOT. Ta elektronka je hrozně dobrá. EGOT. A takže na to nezapomeňte, když tak link je v popisku. Tam dole v popisku je link. Ale to není placená reklama, jo. Takže nás nekamenujte, mě se ten produkt prostě jenom líbí. Jo, EGOT mě to tady dalo, ale teda nedalo. On jde, on má nohy a jde, fakt, nekecám, vy jste kulíšci. No nic, tak zatím pauza, už mě bolí packa. Takže, peace! Už nám dopovídal a ahoj všichni! Tak bym si, že vole, jaký má inventář, kdyby prodal celý svůj inventář. Tak jsme se vypovídali, už jsme skoro tady, tady jdeme takhle hezkou uličkou. To je Panenská, ne tohle? Ne, tohle je jiná. Ne, to je Kopečná. Kopečná. Kdyby to byla Panenská, tak už Panenská není, potom co tady jdu já. Já vypadám, že ho mě rozhodli v panici. Střihnu to.
Black screen, cenzura, už to jede, to tady prostě nebudeme provozovat, takový zprostý slova. Milfana tak podobně, vole. Budete provozovat prostě. Počkat, a víte od čeho je předívka Milfan? Máte 3 vteřiny na to uhádnout. A u mě před auto. Bo auto dám. Jaký cajzo, pravda. No, já jsem si říkal, co je v Brně dělají auto. I'm just gonna shake. Tam je paní. Prostě mi psala, že za ním dojedu do Prahy. A dojel jsi do Prahy? Za ním? Dneska? Teď? Teď? Ty jsi v Praze? Aha. Tohle je zrovna ta, pařížská. Stodolní. To je Stodolní. A tady je, vole, Staromák před náma. No, tak to asi ne. Zdra, jo? Tam Orloj, vole. Počkej, Plzeň, Staromák, vole. To je, vole, v Ostravě. A jo, já jsem se spletl. Ale my jsme v Plzni vlastně. No, ježiš, teďka svítí slunko přímo, dívej se na to. To je panorama, počkej, kde to je? To je panorama. Udělej se na to zážitek. Nevím, asi jo. Takže, jakže to dělám? Peace! To je dobrý. Dobrý, a koho vlastně zdravím? Nějaký žhavý tinky? Nějaký žhavý tinky. Viktorka. Tak jo, ahoj, tohle pozdrav, jak je zdraví Gabriela Hec, znáš. Tak tohle je Xnapy, teďka jsme před tribunálem, kde bude dneska ta oslava narození, že Xnapy. Tak jenom pozdrav, ať tě tady nezdržu. Ahoj. Tak dobrý, super, tak views, clickbait, všechno teďka pojede, super, dík moc. Tak my se vám pomalu přesuneme a zatím čauko. Dík moc. Clickbait. Ahoj všichni. Tady Peťa, Honzík. Počkat, hej, ale bacha, jako to je copyright, jo. To je copyright, ono se jmenuje Gaming, co? Getslova, tak to je copyright. A ještě kopíru Rianu, bo. Madron tady jedu. How is it going, Brooklyn? It's beautiful! Jemu nic nechtěl napovědět, ne? To nebyl clickbait, tady ten snapy, to nebyl clickbait. Už tady hačáme, máme pivo. Ahoj. Proč jsem pořád tam já prostě, já nedokážu? Už dokážu. Jestli ty bílo vypadáš jak extrém. Toho kdyby vypadáš. Hello, Miláčku, darkness. Hello, darkness, my old friend. Teďka vypadá, jak byl strašně zkouřený. Ještě. Takže ahoj všichni, Gabriela, co další copyright, nevím jestli slyšíte, ale teďka už jsme tady pohačaní, tady je Honzínka, Radek, myslím, nějací kucajdi a tamhle neznám, ahoj, a tady je náš. Tak co si kdo dá? Platíš? Začneme pivem, ne. Ne, já si dám 100% toxic. Mm-hmm. Já budu toxic hned od startu. Já začnu pivem, já si dám pivo. 11, 12, 12. 12. Hej, to je strongbow? Tak to budeš pěkně opilal. Už tady vodárka, je ta snočná naproti, tak ta dochystala a držela tady prostě uhlík z toho okna, jenom protože to je hloupá ženská a nechtěla se nechat poradit. Je to hloupá ženská prostě. A jako roztahává to, takže ten uhlík určitě spálí. No podle mě dřív tu vodárku zhodí prostě, dívej se, jo. Dí se, jak to drží, jak kdyby kouřila někomu ptáka prostě. Práce jazykem, no. Ale to vycenzuru, to jsi teďka řekl. Ale dívej se, jak to drží, jo, to prostě práce jazykem 8 z 10, výraz nic moc, teda Gabi, usněj se. No, výraz tak 2 z 10, co dál budeme hodnotit? No, ale práce ruku a posou, tak tě kam. Je agresivní, to mám rád, agresivitu, tak já bych to... Ženská. Dobrý, už ti dopadl. To je vyzývavé. Vyzývavé, to, že se přede mnou předložil. Ale v klidu. Pracán, Xnapy je pracán. Ahoj, ne, to bylo špatný. Hiya, baby. Já nekouřím. Xnapy dobrý. Sladkej. Gabča má ráda
měla říct, že jdeš kouřit. Tak jestli těl k snapě, ano. Už mám platit dvou stromou váhu moci. Party v plném proudu. Rozděl se nám tady hazard, ahoj fousy. Ahoj. Rozděl se nám tady velký hazard a... Wow. Tady, co? Ty folduješ? Počkej. Počkej, kouknem se, co máme za karty. 98 musíš dělat. To nechci si mohle kartama, ty vole. Tady máme Gabinu, tady máme Verču, to je Monča. Kdo Monča? Aha, to je Domča. A ta, to já jsem říkal, že je to Domča. Já jsem řekl Domča. Neřekl jsem Verča. Já jsem neřekl Verča. Řekl, výborně. A to je Monča, ne? Přehrajte to video. To je tady je Gara. Melfa hraješ. Melfa hraje. Musíš dorovnávat 96. Počkej, ty ještě nic nehrálo. Ale já jsem tam dala stovku. Ženská, ale hej, ta božíma kartama. Já bych něco řekl, ale nebudu tak moc zůstat. Ženská se nevám. OK, přátelé, kamarádi, a víte, kdo vede? Já. První kolo. Já vím. To jsou haters, tohle to ignorujte. Halo, to jsem já. Přemýšlela jsem, jestli po všech těch letech by ses chtěl potkat? No fucking way, you motherfucker! You said fucking? Non-stop. Já chci žít non-stop. A s tím, co přijde... Jak to je? Jak to říká Sonic? Jak to říká... Ježiši. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast. I'm faster than light, dude. I'm faster than light. Faster than light. I'm so fast. Jo, my jsme tady... Já tady stojím. Já tady stojím. Hej, poslouchej. Já tady stojím, zpívám si a najednou. A opět, ty jsi zazvonil. Říká zdrhá a já. To je blčo, co mám dělat? A říká zdrhá a já. Pako. A co když jo? Vy jste mě tady s ním nechali samotnýho, tak co čekáš, že ho nemám rejpnutý? Halo? Ano. Haters, teďka jsme potkali moje haters. Moje přijela banda, víš co, černá Audina, jo? Haters vytáhli kečupy a postříkali nás. Tady to mám? On je celý od kečupu. Moje, no tam nic nejde vidět, ale je od kečupu. Moje Mikča Kikča je prostě taky od kečupu, takže schovaná. Tady to má někdo ve vlasech. Na kahou. Nevím, co řeknu dom, prostě doma, jo. Prostě dojdu a asi... Čau, já jsem celý od kečupu. Dětka, tady se nedá zvonit. Jde mě kam zazvonit. Ženský. Ona má krámy. Má krámy a prostě si vymýšlí. Kvůli tomu musíme prostě zastavit. Musíme. Tady na českém. Na české jsme. Pod hodinama. Fakt. Teďka natočím tu holku, co má krámy. Natoču. Počkej, kde je, ty vole. She's right here. Víš se, hlavně, že kouří, vole. Má prostě jako krámy a kouří, vole. Co to je? Co to je za živé, vole? Kolik je, vole, ve 14 a kouří, co to je? To je holka. Víš, jak se to říká, karfa, vole, backhand, boom, back, oh, ahoj všichni. Jsem trénovat, ne, vole, víš, kolikrát tam narvu do toho videa. Ahoj všichni. Bye, bye. Ahoj. Já mám tady kameru. Musíš nám vysvětlit, jak to funguje. Proč to nejde otevřít? Ty máš oči v ruce zmrzlinu, tady to píše. A se zmrzlinou... Co? Haló? Pokud oni furt nefungují. Čum. Na co? Oni nemají boty, vidíte to? Oni nemají boty. Jsou bosky. To já nevím, jestli to vidíte, ale oni nemají boty. Ale pokud máš štěstí, tak vám to po něm. To kot. Po jazyku, ona to válela po jazyku asi 3 vteřiny. Haló? Haló, tady jsme teďka měli tatranský čaj 72 a trošku nás pálil. Půjče to, já mám další ruku. Já?
Ahoj všichni. Vydeme domů. Vydeme domů. Teďka tady takhle pochodujeme. Jo, jdeme domů. Vidíme kousek vodců, tady ten buzera nás do do prd. A, oni f***, oni f***, oni f***, oni f***, oni f***, je fakt, že ustal, tady ten týpek, tady pojď. Takže my se loučíme, děkujeme za sledování, já to teďka musím všechno sestříhat, nebude to vůbec prdel, ale vy už to máte sestříhat, takže jste happy, jak 10 grepů. Peace out.